Dobrý den. Jmenuji se Michal Canov a jsem senátorem pro volební obvod číslo 34 Liberec od roku 2016. Můj mandát končí a zároveň se ale budu ucházet o mandát nový. Před několika týdny jsem dostal plnou důvěru mého mateřského hnutí Starostové pro Liberecký kraj. Budu tak jediným žilískem starostu pro Liberecký kraj v tomto senátním volebním roce. Když se ohlednu za těch 6 let dozadu, tak si myslím, že i přes mnohé skeptické hlasy, k čemu ten senát je, takže nějakou práci jsem odvedl, že jsme se tam snažili pracovat. Já jsem se snažil pracovat hlavně ve dvou oblasti. Tou první byla obrana zájmů obcí a také krajů a jejich občanů. To se zmotnilo na několikrát při projednávání různých daňových zákonů v souvislosti s covidovou krizí a pak při zrušení superhrubé mzdy, že nedopadly tyto změny daňově nepříznivě na obce a na kraj. Byly to velké bitky a podařilo se vyhrát. Jsem také rád, že se podařilo z mé iniciativy zrušit pokutování za dodržování, téměř bych až nazval šíleného GDPR, které strašilo všechny v okolí. Veřejné instituce nebudou pokutovány, nejsou pokutovány, včetně škol a školek. Druhou oblastí, na které jsem se hodně zaměřoval, to bylo ústavnost a dodržování ústavy. To je jedno z poslání senátu. Já jsem rád, že v této věci jsem měl možnost pracovat na pozici místopředsedů ústavně právního výboru a komise pro ústavu. No ale 6 let je pryč a všechno začíná od znova letošními podzimními volbami. Já se ucházím, ještě jednou to opakuji, o důvěru všech občanů, kteří žijí ve volebním obvodu číslo 34. To znamená v Liberci a jeho části Vratislavice, včetně jeho části Vratislavice a v dalších 41 obcích. Dostal jsem důvěru představitelů těchto obcí. V tuto chvíli mám podporu od 39 z nich plus Vratislavic. To znamená, cítím se už tímto zavázán. Podobně jako jsem předtím říkal, že jsem zavázán samotnou nominací starostu pro Liberecký kraj. Ale rozhodovat budete vy, občané. Já budu velmi potěšen, pokud k volbám půjdete a pokud dáte volební hlas mé osobě. Přeji vám při volbách šťastnou ruku.